OK, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa. Momentálně se nacházím na Betanu, kde jsem dohromady ulovil 10 bonusů, převážně ve hrách od Cinotu, no a dneska si je všechny společně otevřeme. Ještě předtím, než se do toho pustíme, tak budu velice rád, pokud na tohle video hodíte like, případně odběr, v tom případě, že vás bude bavit, že se vám bude líbit a že byste chtěli více podobného kontentu. No a my se do toho pojďme pustit. Bonusy jsem celkem ulovil za 8000, takže doufejme, že se nám tato částka vrátí. První hrou, kde bonus máme, je 243 Mexikána. Tak pojď do mě, holka. Ještě doleva. Se roztáhni. Ok, dobrý symbol. Wild, Káčka se propojili, takže aspoň něco. Je to dokonce i Big Win. To bude takovej, no, 200 korun, 216. Lepší než drátem do oka, samozřejmě bereme. Ještě doleva pojď. Takhle, těch bonusů mi tady padlo několik, ale pokaždé to byly jenom bonusy o 4 spinech a ty jsem pokaždé jenom jakoby přeskočil a šel jsem lovit dál. A potom mi asi na třetí pokus konečně padlo těch 6 spinů alespoň, takže to už jsem vzal a jsme tady. Takže mám od toho velká očekávání, nebo jakoby nemám, ale takový 5 klíče to asi hodí, takže paráda. Dobrý, hele, 484, to se dá. Dobrá pozice, ale nedostáhl se nám tím pádem. Je to dead spin, doleva, doprava, kamkoliv. Kámo. A, dva dead spiny po sobě, to je celkem velká škoda, ale aspoň ta pětistovka padla, takže jdeme na bonus další. Ten se nám ukrývá ve hře Aladdin and the Golden Palace. Dneska ty bonusy mám pochytané v takových netradičních hrách, řekl bych, které moc nehraju, spíš vůbec, ale dneska jsem si řekl, ty vole, OK, zkusím jim dát prostor, zkusím jim dát tu šanci. Třeba se mi odvděčí, takže jsem na to dost vědavej, protože no, ty hry, které tam mám, bych asi za normálních okolností nezapl. Takže se máme na co těšit, rozhodně. Nicméně Aladdin zatím teda nepředvádí zrovna dvakrát dobrý výkon. Je to propojený? Je to propojený, tam máme dole tu jeho kouzelnou lampu. Dobrý, hele, 240, jenom za pár linek, to se dá, ale pozor na to. Dva wildy vedle sebe, 265 korun, potěš nějakou výhru, neboj se toho, kámo. Poslední spin a je tam propojení, to bude asi takovejch 40 korun. Oh, no, nejsem vůbec gambler, že jo, samozřejmě, že ne. Takže 610, celkově 810 korun. Dobré, děkuju, kámo. Další hrou jsou knížky, konkrétně šestkové, které jsou vlastně i jedinými, které dneska otevřeme. Takže co bychom chtěli, vypadá to na Faraona nebo na Ankh. Kvéčka. No, OK. Uvidíme. Retrick na první spin by byl ideální. Eňuňuňu vymazlenej, padni. Jo, je tam, ty vole, dobře, dobře, děkuju. Jako přijde mi, že Book of Secrets 6 mě na Betanu miluje, protože jednou mi tady padlo pomalu plátno těch ženských, že jo, nebo padly 4 back to back. Počkej, kámo, co to je, nějaký Maxwin script? Back to back to back? Počkej, kámo, chápete někdo, co se teďka momentálně děje? To je nějaký světový rekord, ne, tohle. Back to back to back bonus? A pokud beru v potaz to, že vlastně ještě spin, předtím mi padl bonus jakože normální, chápete, tak mi padly jakoby 4 bonusy po sobě. Zajímavé, hodně zajímavé. No, teď jenom doufat, že z toho něco padne, jo, a že to nebude, vole, výhra o tisícovce, to bych byl hodně, hodně zklamaný. No, takže počítám minimálně třeba aspoň s jedním plátnem a s hodně 5 kvéčkama, takzvaně. Ale tohle je teda šílený, tohle je neskutečně šílený, dobrý. 5 za 500, to se nám dobře pamatuje. A plátno by bylo asi tak za 2, za 2,5 možná. Dobrá, dobrá. Ty vole, mít tolik toček, třeba s top symbolem, se ženskou nebo faraonem. To nemá kam uhnout, ne, reálně. No, jak musí dojet. (laughs)
já nemám slov, já vůbec nechápu, co se děje, já jsem z toho úplně vedle jak ta jedle. Ale tady máte, myslím si, že dost velkou motivaci k tomu dát like, takže ho tam rozhodně nahoď, pokud si ještě tak neučinil, případně ten odběr, který mi udělá ještě větší radost, aspoň ti neuniknou nová další videa a uvidíme se častěji. Takže máme kolik, jakoby 50. Ajajajajaj, tak raj, tak aj karamba. Máme jakoby 50 toček, že jo? No 60? To je rekord, tohle musí být nějaký světový rekord. Jako 4 knížky, teďka to myslím úplně jako smrtelně vážně. Neznám nikoho, komu padlo asi 5 nebo 6 retrigů, já už se v tom ztrácím upřímně. A kdyby měl takhle dlouhý bonus, nikoho kámo. Podle mě jsem tady pokořil nějaký fakt rekord, normálně je v počtu dalších bonusů spuštěných. Plátno, kámo, za sebou jeden to uteklo. Takže tohle video se bude jmenovat, nevím, pokořil jsem světový rekord Book of Secrets 6, něco takovýho. Už vidím ty pisálky v komentářích, ale to není pravda. No nic. No, už máme 3000 každopádně připsané, nebo připsané ještě ne, ale vyhrané. A to jsme pořád ještě, no. Ještě nám hodně zbývá. Plátno, zase o jeden to uteklo, tady na tou ženskou tam vykouklo a zase se rychle vrátilo, každopádně 3800, to je šílenost, tohle je jako crazy. Další re-day. Musíš. Možná už to nejde, třeba je těch 5 rý nějaká maximální hranice, přes kterou vás to nepustí, možná. Vypadá to tak. A pokud ne, tak mi to ukaž a dokaž to. Já mu už skoro 5000 výhra, to dáme, ne, si myslím, na 100%, to musíme. Ale jako ta knížka tam sem tam padne, trošku provokuje. Pojdej ho, dělej vole, dělej. Bylo epický. A o jednu, kam viděli se to určitě všichni. A 200 páďů je v klidu. Po těch 5000. 300 večky. Vykouzli to tam někde. Ale. Je tam? Není tam. Sakra. No. Ale dámy a pánové, máme 5000 výhru, takže 500násobek. Wow. A to mi fakt nedávno padlo těch 1000x, nechápu. Moje RTP na českových knížkách musí být fakt jako šíleně vysoký. Poslední spin. A to je všechno. Neskutečný, šílený, úžasný, bombový, peckový, perfektní. Nikdy jsem neviděl podobný bonus, hádám, že vy na 100% taky ne. Takže wow, asi takhle bych to shrnul. Zdravíčko, sorry za menší vyrušení, ale mám pro vás velice atraktivní nabídku. Pokud ještě náhodou nemáš účet na Betanu, tak nově, pokud při registraci použiješ kód CASHBOOH200, dostaneš do začátku 200 free spinů do hry Betanohod, 400 free spinů do hry Multivegas 81, 100 korun sázku zdarma a uvítací bonus, ve kterém můžeš protočit až 600 korun úplně bez rizika, protože se ti pak následně vrátí. Na startu tak můžeš srábnout téměř až 1500 korun do hry, takže pokud bys chtěl nějakou hru vyzkoušet, nezapomeň využít kód CASHBOOH200, ať máš pořádný kredit do začátku. Hodně štěstí a užijte si video. Každopádně mi pojďme na první za mě dost vzácný bonus, co se týče synod her. Ten je ve hře Hot Africa, kde máme 15 toček, se kterými uděláme divy, to vám tady garantuju, že takovou hru jste neviděli. Musí nám padat ta Hot Africa, ten symbol speciální, který nám zvyšuje násobitel. Ale zatím se neukazuje, ok, máme ho tady. Pojď teďka ještě na krát 8, aby se to navýšilo. A potom, abychom trefili něco úplně brutálního. A uvařili nějaký big win. 90 korun, to je zatím hodně málo, dobře, je to tam, krát 8, tolik kvéčka má, to bude tak maximálně 5 kilo, ne, ale epic win, ok, jedeme, dobrý, už je tam líťo,
Což je za mě taková jako minimální výhra, jo, u Hot Afriky ten 100 násobek, jako neviděl jsem méně, fakt ne. Takže pokud vám padlo méně 100, tak vás fakt lituju, jste chudáci. Pojď ještě výhru. Ječka aspoň. No nic, jako čekal jsem to asi ještě o krapet lepší, ale jsem spokojený. Já už minusu být nemůžu, i kdyby mi každý bonus dal 200, takže já jsem úplně vyklidněný. No a my pojďme na bonus 5. Ten se nachází v jedné z mých pravděpodobně nejméně oblíbených her od Cinotu. To si budem, já ten Golden Myth fakt jako nenávidím, nesnáším, pokaždý, když na něho vazu, tak mě sjede. Ale jak už jsem říkal, dneska jsem dal šanci i hrám, kterým bych za normálních okolností šanci nedal, takže jsme tady. Tak, první sluníčko, paráda. Docela i na dobré pozici, no. Teďka na druhý, třetí válec. Vás poprosím, hoši, abyste padli. Protože takhle nad sebou, abyste mi tady stavili Eiffelovu věž, to mi je docela k hovnu. Desítečky. Jako fakt sype, tyve, dobrý automat, perfektní. Bomba, pecka. Yes, děkuju. Ale jako top symbol ani ne Big Win, 400. Nevím. Top 3, tragické automaty, Golden Myth na každé příčce mi líto. My si ale pojďme zlepšit náladu na Huntra Spirita, od Cinotu, ne od T-Gamingu. Takže ukaž, frajere. Ukaž, co v sobě ukrýváš za poklady. Hele, Bizonek s Double Wildem, pojď ještě nějakýho přidat. Nebo Wild. Nevadí, čekal jsem to, ale tohle bude Big Win. Docela to i letí. No, 400, děkujeme. Hezky, pěkně, můj největší násobitel na tomto bonusu byl kolem 400 násobků. Takže fakt jako masivní výhra. A co musím říct, tak z mé zkušenosti mám rozhodně lepší bonusy na Hunter Spiritovi, než na Hunterovi od eGamingu. Zase je to vykompenzovaný tím, že eGamingový Hunter vás dokáže hezky podržet v základní hře a i jako celkově dává. Zatímco tady synoťácky je takovej, nic moc no. Ale bonus stojí za to většinou. To se nám teďka zatím moc nepotvrzuje, pokud by to tak měl říci. Protože 720 korun je fakt málo. Další hrou jsou šťastné živly, aka Lucky Elementy. Takže pojďme se na to vrhnout. Máme tady jenom tohleto velké kolo štěstí. Takže to je vlastně tady náš speciální bonus, že jo? Ale první točka Big Win. Ideální. Po druhé se nám bude navyšovat zelená část a na potřetí opět ta červená, takže tam budeme mít vlastně maximální násobitel na boardu, což bude krát 80, krát 15 samozřejmě. A teďka bych to zakončil minimálně třeba 28 a budu spokojený. Tak pojď. Červenej. Jo, krát 80. Kámo, největší násobitel. Přivolal jsem si to, hezky jsem si to vymanifestoval. Tak to je paráda. 1200. Bereme všema 10. Děkuju mnohokrát, Lucky Elemente. Další hrou je Buffalo Hunt. Ano, dámy a pánové, taky nevím, co tady dělám. Asi jsem, vole, spadl z višně, jak se říká, nebo ze schodu na hlavu a udělal ty pořádnou bouly. Nicméně řekl jsem si, že tomu dám šanci pro jednou a třeba mi ten slot ukáže, že to není taková žumpa, za kterou ho považuju. Retrick tady jakože jenom bejtí, ale nepadá. Nebo? Asi jo. No, potřebujeme, aby padali indiáni, kteří na sobě mají násobitele a kteří nám pomůžou vyhrát. Ale jak vidíme, tak Buffalo Hunt, jelikož to je nejhorší hra od Cinotu, která kdy vznikla a spatřila zemský povrch a sluneční svět, tak to hodilo jako vždy dvojnásobek a jde oficiálně na můj blacklist, takže se tam schni a tohle byla poslední šance a poslední kapka mé trpělivosti. No a posledním slotem od Cinotu, jak pravděpodobně vidíte, je Rich Pirates, kde už pomalu, ale jistě tahám spiny, mám jich 21, teďka bude konec, plus jedna, kámo, jakou byste dali další? Podle mě prostřední, tato tak jako kouká smutně, že jsem na ní ještě neklikl, ale podle mě je to bouda a chyták s tím, že tam bude konec hry. Plus jedna. Kámo. Ty vole, krát dvo. To je hodně dobrý setup, ne? Dobrý. Ty vole, to jsem zandal jak totální bůh. 25 volných otočení a nás byl krát 4. Jako takhle, ani nechcete vidět, jak dlouho jsem tady u té hry seděl a čekal, než ten bonus padne.
tak to byla minimálně čtvrt hodina, možná i díl. Takže se to možná pravděpodobně, ale vyplatilo to čekání. Tak sválně, kolik bude jenom za tohle? 200. Jako, beru to tak, že máme ještě 22 spinů a takováhle linka padne asi úplně po každý, takže jo, mohlo by to být fajn. Připomíná mi to ten, jak se to jmenuje, Flip the Chip, nebo teďka novou hru Diamond Fever. Hezký. Dobrý TV 340, už máme 5 kilčo. Což je velice, ale že velice v pořádku. Další big win, to říkám, tyhle ty takový jakože malý linky budou fakt padat po každý, ale když vám to dá 200, tak kdo by to nebral, že jo? 200 na ulici, na zemi nenajdete, jak se říká. Tak, tohle bude 150 korun. Tím jsem si tak 100% jistý, tak 160, ok. Sorry. Tak, teďka bude další big win. Jsem to říkal, to je jasný, že jo, abych vám nelhal. No jo, dneska tisneme prachy. Hlavně teda na knížkách, ty se postarali o totální jako bombice. A vlastně díky nim jsme na tom takhle pěkně. Kdyby hodili třeba líťo nebo dvojku, kdybych na ně byl hodně hodnej, no, tak jsme asi tak plus minus na svej, si myslím. Každopádně tohle bude znova asi o trochu delší video, než bývá běžně, takže doufám, že se vám líbí. A pokud stále koukáte, tak vám děkuju. A řadíte se mezi věrné fanoušky, které všechno dokoukají až do úplného konce. Tak další big win, kolik tam ještě zbývá, toček 3 a máme 1600. Pčka za 68 korun, Jarda Jágr. In the house takzvaně. 52. A poslední spin bude big winovej, nebude? Bohužel ne, protože nepadne ani výhra. Nicméně 756 korun, já jsem s touto výhrou naprosto spokojený. No a my se, dámy a pánové, pojďme vrhnout na bonus poslední, který se nachází ve hře Big Bez Bonanza. Jo, řekl jsem si, že zkusíme nějaký pragmatik. Bonanza mi jako první tak skočila pod oko, pod ruku, zaujala mě prostě, tak jsem na ní šel, no a zhruba do 5-10 spinů mi padl, bylo to fakt hodně rychlý, takže proč ne, že jo? Je to teda trošku divný, protože všechny ostatní hry byly o cenotu a teďka tady mám jednu pragmatiku, ale jak říkám, vám to asi vadit nebude. Bonus jako bonus, podíváme se společně a potom to ukončíme. Nicméně s ním máme 500 korun výhru, dva rybáře, dva zbývají a 4 speny, no, ještě máme, takže by to padnout mohlo, ale nemusí. Já už jsem tady neviděl druhý stage, ani nepamatuju. No nic, 5 kilčo, na rohlíček, na kafíčko, na máslíčko, bereme. To znamená, že jsme 3767 korun v plusu a to je výsledek velice solidní a za mě uspokojivý. Ok, hele, to bude úplně všechno pro tohle video. Ještě jednou vám moc děkuju za zhlédnutí. Pokud se vám líbilo, tak nahoďte like. Chci vidět aspoň 200 lajků. Fakt to je minimální hranice. Pokud ji nesplníte, tak budu smutnej a už nebude další takhle velký opening. To kecám bude, ale prostě hoďte ho tam. To stejně platí pro odběr. No, mějte se krásně, my se vidíme zase někdy příště. Buď to na streamu, nebo tady na YouTube nějakého videa. Takže tak, užívejte a zatím čau čau.